Isaac and his mother lived alone in a small house on a hill. Isaac kept to himself. Freestyle Friday number 9. Now, before you jump the gun on anything, this is supposed to be like a house party type song like 2004, so sing along when you can. That clock keeps ticking like a metronome, and my thoughts keep telling me to get me home, but my balls keep telling me to let me oh, oh, just let me oh. That clock keeps ticking like a metronome, and my thoughts keep telling me to get me home, but my balls keep telling me to let me oh, oh, just let me oh. That keeps ticking like a metronome, and my thoughts keep telling me to get me home, but my balls keep telling me to let me out. Fuck all that shit, just let me go. Owers and tastemakers make us no chaser. Gets the blood flowing like a fucking pacemaker. Cut the middleman and inhale the vapors, madman. Old 10 times rapers. Cut the jukebox on, make the woofers blow. We gon' see. To je nahlas asi, co? Teď už to asi není úplně nahlas. Ta-da-da, na 20% to dám. Ta-da-da. Na full screen, kámo, na full screen. Holy shit, tohle jsem snad nikdy nehrál na full screenu. Alright. Co to je za hru? Mods? Press tab to enable mods. Tap. Jasně, to jsou mody prostě ze Steamu, teďka tady to má mody, fajn. Nějaký nový věci, gamma, bla, bla, bla. Aktivní kamera? Co to znamená? Extra HUD. Jo, tady jsou nový věci totiž, tady nový HUD. Za chvilku uvidíme. Hele, tam bylo něco zeleného. Zdravím, čau Hanzi, čau, jo tady bestiář, kámo bestiář! Ok, nejprve si projedeme item, je tady asi 67 nových itemů. 4 nový bossové, nový ending. Wow, nový itemy! Wow! Hurá, mám zase co hrát, zase mám co streamovat, zase mám co achievementovat. 2 nový endingy, holy shit, look at this shit. It's crazy! Secrets. Je jich tady víc. Oh yeah. A bestiář! Moment. A tady nejsou už ty, který jsem potkal? Takže já musím potkat všechny nepřátelé úplně od znova. Ahoj, holy shit, čau Stef! Čus! Rip! Hej, fakt, já předpokládám, že já musím potkat úplně všechny znova nepřátelé, aby se sem zaregistrovali. Co to je bez tak achievement taky, zaregistruj všechny nepřátelé do bestiáře, prosím, máte za to achievement. David, nazdar Davide, čau. Čekám na DPD, kurýr, a nevím, co dělat. Tu. Challenges, jsou tady, hele, hnedka jak jsem zapl hru, tak jsem dostal 5 achievementů. Jo, tady jsou ty zelené věci, jo. To jsou přesně ty věci, které jsem dostal za achievementy, odemknul jsem nějak. Tyhle nový challenge. Backwards. Holy shit, já mám pocit, že tohle se bude ovládat všechno naopak. April Fools, Pokémons. Pokémons! Dude! Pokémons! Fucking Pokémons! Jdeme hrát Pokémony. Jo, by the way, mám na rukách krém. A abych si neupatlal, protože mám strašně suchý ruce a prostě mi úplně praskají šíleně, až to bolí. A abych si neupatlal kávezníci, tak mám ještě na rukách takový special rukavičky, takže nevím, jak se mi to bude hrát s rukavicema. Já to neumím, to je divný. Jo, pokebal.
Co mám za item ještě? Stíny pod očima, to nevím, co dělá, dává to Fear Effect. Moment. Options a tady hele. Extra Hood a já to dám na on. Ne, tak to není ono. Já jsem viděl nějaký screenshoty a celá tahle ta, ono není vidět myš na streamu. Well, tam hnedka vlevo pod těma, pod penězma, klíčema a tak dál, tak tam bylo, jakou máte rychlost, jaký máte damage, jaký máte dostřel, všechno tam bylo údaný v číslech. Jo, což mě přišlo na jednu stranu docela cool, ok, jdem hrát Pokémony. Wow, černá díra, hey, what the fuck, portál. Pokébale, leď. Aha, takhle to nefunguje. What? Aha, já už jsem měl Pokébalu toho pavouka. A můžu hodit novej? A z toho vylítne něco? Jo, nová další věc z Pokébalu. A to se zase dobije. Holy shit. Moment, nemám zničit ten portál? Jo, jde to. Ah, já to neumím hrát. To jsem tohle nikdy nehrál. Jdu to poprvé v životě. Jesus Christ. Ježišmarja, a co ty tady teďka? Já jsem ten Pokéball snad nikdy v životě nepoužíval. Isaac versus Last. Hej, ta moucha je bugnutá. Ne, není. To je Turet moucha, ona stojí na místě. Proč stojí na místě? To je hloupá moucha. To musím nějak využít. Tohle ten efekt na něj moc nefunguje. Zemři. Prášek. Prášky jsou super, výborně. Hej, ta moucha je ale teď to? Tam prostě na furt. Hej, mě tohle hra... jako nemůžu říct, že by mě chyběla, ale je to fakt pěkný to hrát zase teďka po dlouhý době. Ježišmarja, ale mám moc velké prsty s těma rukavicema, špatně se mi mačkají klávesy. Na to se budu vymlouvat celou dobu. Tohle pěkně pěkně ošklivá místnost. Co? Au! Tady zapálený pyžamka. To vůbec není pěkný. To můžu s vámi pochlubit. Dneska ráno jsem zapadl s autem. Jej, protože mě předjíždilo jiný auto. A... já jsem se mu uhejbal, jo, no a uhnul jsem se víc, než jsem musel a no, pak jsem skončil prostě v příkopu. Úplně až po okýnka jsem byl zapadlý ve sněhu. Mazec, co? Tak jsem čekal na vejtah, na odtah. Proč mám rukavice? Protože mám na rukách krém. A... abych si neupotlal klávesnici, tak mám takový rukavice, jsou to rukavice do tanečních. A ten krém mám na rukách, protože mám strašně suchý ruce, takže aby to bylo jako lepší. Počkat, proč bych se dostával pro tu baterku? Nepotřebuji baterku. Jdem na bose, protože mám Pokéball. Fuj, tak tohle nejhorší boss, který můžem dostat vůbec. Pokéball, leď! To, proč to hodil tak daleko? Ne, to je blbost. Ale to spavnuje možná pavouky? Ale hnedka se to zase dobilo. Boxovací pytel. A dropnul bombu. Dobře ty. Dobře on. Blé. Regman, hadrový panáček. Ježíš, další moucha, co mají všichni s těma mouchama? A tahle plive u hůstě úplně. Pokémon, tam Pokémon. Holy shit. Nazdar Eiry, čau Eiry! Vítej, jo, ještě se musím pochlubit, už mám skoro všechny Pokémony pochytaný. Chybí mi jich dva, tři. Jeden z druhé generace, který jsou momentálně dostupný. A potom dva z první generace, což jeden je Dragonite a druhý je, jak se to jmenuje, takový šnek vylepšený. Omestar. Matchbook, evil up! Oh yeah, thanks bri. Hele, jsem úplně v pohodě, i auto bylo v pohodě, všechno v pohodě. Už jsi zkoušel antibrv? Ne. Počkej, antibrv? To nevím vůbec, co je. Hádám, že to je nějaký mod, ale já ty mody budu ignorovat, dokud prostě úplně nejvíc nedohraju na achievementy tuhle hru. Ofiko, apeš. Ještě si čtu chat. Hej, to byl nějaký mini monstro! Vidíte, to tam je mini monstro! What the fuck? Nový nepřítel! Co dělá tenhle prášek? Amnesie, to je mi jedno. Ty jo, můj mini monstro, koukaj, to je rastavlý! Ale je to zmetek, to hajzl, chcípni! Už je mrtvej. Je tady nějaký tinted rock? Mám 7 bomb, dámy a pánové.
Jen si počkej zase na Losta. Já si počkám zase na Losta. Ale jako za Losta už to není tak hrozný, co to bývalo, jo? Prostě... Ježiš, ne! Black Hole! Portal! Must destroy! Holy shit. This game is crazy! Suddenly? This game... Hele, tamhle je skrytý shooter! Oh yeah! Ta moucha úplně schovávala. Oh yeah! Feels good! A co Tauros, ten japonský? Jo, vlastně nepočítal jsem regionální. Jo. Co to je za pavouka? On mapuje účes, nebo co? Já vůbec nevím, co dělá za věci. Jak funguje? Ne, on je připlej. Tak pojď sem, pavouku, pojď sem. Dej ten pán tě pokouše. Proč mě to zranilo? Teď byl se mnou. Okej. Okay. Tohle aj... Hezky, dobře. Tak takovýhohle cápka chci. Na furt. Aha, tak už nebude na furt, je dead. Mě by zajímalo, jestli tady jsou item roomy nebo ne v tyhle challenge. Co tam pořád dělá ta moucha? Netuším, ale mám 14 peněz, takže já se podívám do obchodu, protože tady je něco, co nevím ani co je. A nemám na to peníze. Ale vezmu si tohle a tu kartu, když je zlevněná. Že? Myslím si, že to nebylo moc worth it. Já nevím, kde jsem byl a kde jsem nebyl, když teďka nevidím mapu. Ale myslím si, že tady není item room. Jej. No a pak samozřejmě mi budou chybět ty regionálky, což je Tauros, Kangaskhan a Farfetch'd. Což znamená jet do Austrálie, Asie a Ameriky. A na to si asi ještě budu muset chvíli počkat. Od kdy máš Laprase? Od 38. si to pamatuju. Ten samý den se vylíhnul i toho kabuta, jak jsem o něm mluvil, proto si to pamatuju. Dun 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 bam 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 bam. Proč jsem nepoužil ten pokeball? Pokeball, ale! Ne, tohle moucha tady budu pěkně useless. Bude useless. Pim. Pim pim. A proč plive? Oni plivou na sebe? Ale... Vy se nemůžete zranit. Ale mám teďka dva turety, prostě to je dobrý. Ten vlevo je sice úplně useless, ale tady ten je pohyblivý, ten je cajk. Fakt nechápu, proč ta moucha stojí na místě. Myslím, že se sekla nějak, nebo tak něco. Tady tohle bych chtěl do pokébalu, by pro mě spavnoval pavouky. Tady je challenge boss room, nebo jak se to jmenuje? Já nevím, jak se to jmenuje, já už to teď neznám nic. Tady to je arena, v které jsou bossové prostě. Boss arena, možná. Mám jít tamhle, minus jedno modrý srdíčko, jdem tam. Minus jedno co tohle je za blivajs? Ne, ty nejsou ale nový. Si chtěl dej pusinku, ale nejde jim to moc. Jsem tady nic nedostal, já jsem fakt ztratil jenom jeden... Moment, není tady tajná místnost? Není, sakra. Ono to hází bomby, hoď sem bombu, jestli tady je tajná místnost. Doufám, že mě ty bomby nemůžou zranit. Sem, prosím, pěkně prosím, sem. Okay, tak já to udělám sám. No jasný. Hej, dobrý, tak tohle je nejvíc. Tak tohle, au, proč to udělalo pavouky? Oni vypadli z toho hrnce. Já už tu hru neznám. Já prostě hraju poprvé. Já hraju poprvé. Tady bys to mohl rozbombit. Rozbombit to tady. A bacha, tamhle bomba. Ale tam nahoru. Dobrý, mě to nemůže zranit naštěstí, teď jsem zjistil. Kamo, házej! Třeba tam budou peníze. Já si s tím dám ten čas a práci. Nevím, jak daleko se mám dostat v tomhle challenge. Jo, vím, tamhle vlevo to je. Bílej kříž, co znamená katedrála. Okej, poslední. Okej, kašlu na... Ne, on zrovna hodil ten bomb... Fuck you. Hloupej kokon. Ježiš, ne, pomoc! Já bych chtěl ale dostat Devil Room. A pokud přijdu i o to poslední černý srdce, tak by to mohlo být docela problematický. Já tady ty TNTčka prostě rozbiju. Ničemu nevěřím. Hlavně tomu zelenému kokonu, který hází všude bomby. To pak hodí na to TNTčko a co já s tím? Dun, dun,
dát někomu svůj mobil, aby tam zajel a chytil ho za něj. Teoreticky by to šlo udělat tak, že bych si musel najít někoho, kdo je v Japonsku a dát mu svůj účet. On by se přihlásil, chytil Farfetch'd. A bylo by to, OK, tak teď mám problém. Tamhle je boss zrovna. Já půjdu do toho obchodu, já mám nekonečno klíčů, odkdy mám nekonečno klíčů. Je tady přesně to modré srdce, který hledám, dík! Dík! To je super, dík moc, bry. Tady to by se mi líbilo, ale nemám to peníze. Počkej, kde jsem sebral teďka najednou peníze? Jo, tam byl oběšenec, super. Dings, bry. Bry. Dun. Dun, dun. Tady, tady vlevo je džbánek. A co je tady? Ou. Okej, okay, nic se neděje, nic se neděje. Házej bomby, tady z toho místnosti bych mohl mít docela slušný zisk. Hele, karta. Fůl, to mě teleportuje do... na spawn místnost. Tady to přivolá nohu. Okej, okay, sem už to asi nedohodí, takže to tady udělám sám. Co tam bude? Nic. A nic. Tak čau. A tady vpravo by mohla asi být tajná místnost? Nebo tady vlevo? Nepotřebuju tajnou místnost. Dobrý den. Naschle. Výborně. Fuj, to je škaredé jajcem, to nechci. Já myslím, že tady je ten kokon. Mě přivede neštěstí. Jednoho dne. Možná dneska. Hele, jo. Rodiče šli na procházku, tak já jsem měl taťko, jedu kapsi telefon. Oh shit, netopíři. Oh fuck. Pokémon, leď! A úplně zadarmo kilometry. To bylo nejvíc. Jsem byl já. Teď mám dva kokony, jeden prská červený kulíčky, druhý zelený. Wow. To je úžasný. Moje armáda turetů. Hej, to je dobrý, tady to mě baví, tenhle challenge. Já už si nepamatuju, jestli ten pokeball dělá takhle normálně, nebo jestli to upravený pro tohle challenge. Absolutně netuším. Ale tohle item jsem snad nikdy nikoho neviděl pořádně používat, takže... Takže... Tak. A ty kokony je těžký zabít, protože oni se jim regenerují životy. Holy shit, tohle je dobrý! To je dobrý, to jsem vyhrál! Takový RNG tohleto. Tady ty snad nemůžou plivat ani nahoru, pokud vím, ne? Že se nemůžou, tam mají tak málo místa? Se neotočej. Já si to musím dát víc nahlas, úplně. To je úžasně, já jsem neslyšel tak strašně dlouho tady tu hudbu a všechno. Tam? Čekáte, jak to provedeme? Já se to dám místnost do sluchátek nahlas. To bude jednodušší, nejjednodušší. Ale to je už moc nahlas, já pak budu moc řvát. Jak je to tady? Jak slyšíte hudbu? Můžu teda trošku nahlas víc na streamu? O jedno? Takhle? A zvuky trošku snížím? Co kdybych to nechal takhle? Pořád je to dobrý určitě, že jo? Já se neumím ani uhejbat, ale leď pokebale. Co to udělá? Ne, ono mi to rozbilo ten pokebal. Pavouček. Pavouček se o něj rozbije. Ne, proč jsou ty pavouci po mně? Děláš si srandu! Oni mě podvedli. Ale jakože, to je vole. Já říkám, ten zelený kokon mi přivede neštěstí. Hej, ale to jsem nečekal. Počkej, to je kousavá truhla, to nechci. Ne, teď? Nemám modrý životy. Oh, I hate everything! Ten velký pavouk měl v sobě nepřátelský pavouky. Kdo by to byl čekal? Já ne. Počkat, kde mám ten zelený kokon? Jo, dobrý. Kokon! Just a brain, bro. Wow! OK, tak já půjdu otevřít tu truhlu, asi.
jsem nedostal žádný health upgrade, teď si tak uvědomuju. Jsem dostal nějaký boostky. Au. Skákací žížela. Já nemám životy, tady tenhle challenge ani nedám. The moon, jdem tam. Čudlíky. Ježišmarja, už nevím, který nepřátelé jsou nepřátelé a který nejsou nepřátelé. To dává smysl. Co je tady? Co tady mám dělat? Zmáčknou čudlík. Ježišmarja. A ještě se mi to nepovedlo. Oh my god. What? Děláš si legraci? Děláš si srandu? Proč házíš bomby? Nedává smysl. Tak potřebuju definitivně ještě jednu minci. Koupím tohleto. Oh. Kde to nic netušit? Nět, nět. Oh, black hole! Dvě! Black hole portál. Au. Ani nevím, co mě trefilo. Já vůbec nevím, co se tady děje. Tohleto vůbec není tak jednoduchý. Ty všechny tři mouchy jsou moje, nebo? Asi dvě jo, a třetí nevím. A ten červ byl můj prej a já jsem ho se snažil zabít. Okej. Okay. Ah. Bam! Ježišmarja, tam je lítací spawner. Se zasek ten červ. Ej, je to strašný chaos s tím pokebalem. Červík! Červe sežer červa jinýho. Kanibal. Podporujem kanibalismus. Vis Outlast. Je, tady na místnost, ale já už ji znám, že jo. Neznám, tohle je jiný level. Au, tentéčka. Já se bojím. Tady všechno bouchá. Ok, já bych chtěl udělat takový triček, jo. Takový triček s ušetřením bomby. A vlastně, já tady mám i ten kokon. Kokone. Tady je truhla, vidíš tuhle tu truhlu, no hoď na ní bombu, jo, takhle, hodnej kokon, judgment, to, na to nemám moc peněz. Jo, životy, normálně to se hodí. Ok, tady tu truhlu dám takhle k tomu TNTčku, jo, a najednou BOOM, zadarmo, oh, damage upgrade, kapeš, damage upgrade, pro judgmenta se vrátím, ale nejdřív jdeme na bossy. Počkat, ne, judgmenta si vezmu a pak jdeme na bossy. Dostal jsem red heart damage? Dostal. Jo, tak judgmenta nechám až na potom. Protože je strašně malá šance, abych teď... Co to je? Já jsem to odklik, ale nevím, co to je. What the fuck? Yo! What the fuck is this? Wow, proč jsou tři? Umři! Moc to ne... Proč jsem to použil tak hloupě? Vždyť se nem... Musím počkat, až budu mít méně životů, protože by mě to ještě naplno vyléčilo. Hej, nový boss? A nevím, jak se jmenuje, protože jsem stupid a odklik jsem to. A proč po mě hází bomby? Ježišmarja. To nechceš! A tady umřu! On má hrozně moc života. A zabil mi můj bomba kokon. Oh, a já myslím, že je konec, on není konec. Já tady fakt chcípnu. Nět, pretty priest, moucha, je mrtvej, já vyhrál. Jo, health upgrade a regenerace životu, díky bohu. Oh my god, this is crazy, holy shit. Packo červ, makes sense, actually. Jsem ztratil ty kokony, a proč tyhle mouchy furt žijou? Já myslím, že v tomhle boss fightu všechno umřelo. Dude, this game... just became
like 1000% chaos. Nothing else. Holy shit. Každou minutu nebo každých 30 vteřin bych měl dostat půlku červeného srdíčka, myslím. Flooded caves. Bomberman. To je moje? To není moje! Jak to, že to není moje, když jsem to snad hodil z pokebalu, ne? To byl můj pokebal, takže co je v pokebalu, to je moje. What the fuck? Proč to byl nepřítel? Umři, blbečku, zabil jsem andílka, ten byl docela fajn. Holy shit. O, boxovací pytel, co plive mouchy, že jo? Nebo ne? Ne, v tom je červ, v tom boxovacím pytli. A on nedává damage. Dává damage. Jsem koukal na něj a šlapal jsem do nepřítele. Hej, on je agresivní, to je dobře. A až chcípne, tak z něj vypadne červ. Ale počkej, ten červ bude nepřátelský, protože je už to známe. To znám tady ty jejich kulišárny všechny. Na vozi do něj nic nevypadlo radši. Haha, tím líp. O! To mělo naváděný střely, on to zabil! To mělo naváděný střely. Tak co budu mít novýho? To ani už nevím, co dělá. To snad spawné mouchy. Jo! Žlutý! Žlutý. Ale místnost je pěkně škaredá. Jak je možný, že se to tak rychle dobíjí, ten pokeball? To vždycky hnedka instantně chcípne to, co to vyvolám. Je tady nějaký tinted rock? Nope. No, to co bylo tlusto prda, ale tady je ten drog. Oh, what the fuck, dáš si srandu, to byl nepřítel. Houby! Já myslím, že to je prostředí, to jsou nepřátelé. A plivou. Co dostaneme teď? Hlavu. Co po mně pliveš? Hlava. Počkej, proč jdu sem? Tady to nikam nemůže vejít. Výst. Au, what? Co mě zranilo? Seriously. Is this game just... Fuck you. I hate everything. Hanged man. Oh. Oh my god, to je kousavá truhla, já to neviděl. They tricked me. Dude, I got tricked. Like a small child. Cool. Judgment, okay. Co víc peněz? Víc peněz! Tohle byla těžká koncentrace na to, aby mě fakt nic nestřelilo. Uf. Leď pokebale. Nový další pokebal. Máme pavouka. Máme mouchu. I have a moucha. I have a pavouk. Moucha pavouk.
Naspavnou ceny. Voko! A střílí le... Lasery. Wow, já mám voko! Tři oči! Tak to je drsný, kámo, to je drsný. Tak tohle je moc. Tohle je moc, to voko je moc. To nesmí umřít, prosím. To je hustý! Kámo! To je hustý! Hele, já už mám docela dost peněz. Buď bych mohl do obchodu, anebo do knihovny, ale nevím, co je co, takže půjdeme otevřít obě dvě místnosti. A ten pokeball si chci nechat, o tom je asi tahle challenge, jo. Tady je modrý srdce, to definitivně chci. A pak mám tu kartu, no, a já bych ji chtěl použít buď v Devil Room, anebo v Angel Room. Nejlépe, anebo v Curse Room. Čekaj, tak já se mrknu, co je v té knihovně ještě. Já mám 7 klíčů a stejně je všechny nejspíš nevyužiju, takže se aspoň podívám, co tam je. Třeba tam bude Book of Revelations a Book of Sins. Kniha hříchů. Je satanistická bible, ale mně se nevyplatí sbírat. Protože na tom nic nezískám a nic nestratím. Takže čau. Teda, že bych měl lítání, ale to už nemám. Feels bad, man. Co je tady vpravo? Tady byl Bomberman, já jsem. Okidoki dut. Duts! Tam nejdu. Ups. A tady by mohla být tajná místnost, možná. Tentéčka! Oh my god! Může to rozbít to tentéčko, to oko? Hele, nezdá se. Ne, to zabije to oko! Já jsem debil! To zabije to oko, of course! Jo, to je ještě něco lepšího! Tak tohle nemá na žádný oko. Teda, oko na tohle to... Voko, voko, chápete, voko. Dude, brimstone! Warfit! srdíčko, prášky, speed down. Well, that just happened. That just happened. Wop. Kamu je brimstoneovýho cápka? Čtyřsměrovej brimstone. Gurdy. Koukej ho, Robe! Ještě! Ale tref se. Mě něco trefilo? Kamo! Nejjednodušší fight mýho života. Easy! Holy shit, to je hustý! Hustý! Kamo! Dank depth. Nějaký dank mými. Dank depth. Lul XD. No. Pokeball! Au! Jsem zapomněl, že tam je uprostřed ten turret. Jsem si ho nevšímal. Ne, já si zabiju tu věc. Nezabiju, že to nejde. Nepřátelé, jdem pryč. Výbušný nepřátelé. Nejhorší nepřátel, nepřítel. Okej. Tady máme úplně sweet, delicious, zlatý hovínko a tinted rock. Ňam. Ňam. Ježiš, tohle je dobrý! We won the game of the Binding of Isaac after birth plus minus. Do the brimstone, rychle! Nesmíš umřít, kamo, ty nesmíš umřít, jasný? Ty prostě přežiješ i druhou, třetí, čtvrtou, všechny světový. Přežiješ konec světa. Okej. Ej, najednou mám nějak moc životu, ne? Úplně, to je dobrý. To zakřiknu bez tak. Ne! Co ho zabilo? Ne! Tam byl nějaký divný pavouk, já se ho bojím. Fuj, on mi strčil jazyk, nebo tak něco. Ne, já jsem přišel o brimstoneovýho cápka, dude, we lost the game. We lost. On nepřežil ani tuhle místnost, we lost. GG? I tried my best, but my best wasn't good enough. GG? Tam nebude ta tajná místnost, tam nemůže být respektive. Hele, tady už je boss. Ne, tohle jenom dunk depth jedna, tak tam jdem. Brownie, to není nic novýho. Je to průjem. A já nemám moc pokeballů. Žádný pokeball. Mám 3 turety, 4 turety!
A tu mouchu P vlevo máme úplně od začátku. Mazec. Ještě neumřela. Ježišmarja. Sýr! Ne, to určitě není sýr. To zpomalilo nějak dlouho, ne? Ten útok to bylo úplně nečekat. Jau! Oh my god. Už umři. A já už nevím, co tady to dělá! Jsem tady ztratil tolik životů, ale dostali jsme bandáž. Oh yeah. A hlavně Angel Room. Tam by mohly být potenciálně hodně dobrý věci, anebo úplný shity. Oh, ryby brimstone nějak. Jo, tohle je dobrá věcička. Sice taková jako, ale dobrá. A teďka, tady máme tohle žebráka. Bim, bim, bim. Dám mi nějaký item z Angel Room poolu. To asi není úplně z Angel Room poolu. Možná, že to už nefunguje, těžko říct. Hele, když tady hodím pokeball, dostanu nepřítele, který funguje v téhle místnosti? Ne. A co když dám bombu na tuhle sochu? To se tady pak objeví blbeček. Já myslím, že můžu jít dál, že tady nic, obchod by možná nebyl na škodu. Půjdu prozkoumat jednu místnost. Ne, nepůjdu, kašlu na to, jdem dál. Tady ten totiž cápek, ten andílek, střílí, pokud vím, mini Sacred Heart. Prostě miniaturní Sacred Heart. Což je celkem fajn. Tady opatrně dáme ty bomby. O, zápalka! Zápalka! Náš první trinket! Tady ten je nějaký divnej. On zkamenil na chvíli. Co si děláš randu? Jak to funguje? A pak umřel jen tak. On byl jako nějaký ogr, zlobr, bobr, nebo tak něco, rozumíš? Prostě on zkamenil. Pokeball! Pokemon! Tohle je nepřítel? Ne. Tady ty věci bych chtěl všechny rozbít. Ty lepky. Burn all the babies! Jo, z toho nic nedropuje. Přítelstvo. Mám poslední bombu, tak já jdu dál. Hele, obchod! Ten tadadan, ten tadadan. Oh, double dropy. Oh yeah, feels good, dude. I like. Hele, zkusíme takový trik, jestli už to funguje nebo ne. Ne, na modrý srdíčka to furt nefunguje. Ale tady ty věci, jak můžete vidět, se zdvojily. Ještě jsem měl možná zkontrolovat, co tam bylo za kartu. Who cares? I don't. Když jsem začal číst to metro, oni tam nemají ten ruský přízvuk. Přízvuk v knížkách? Wow, achievementový miniboss, kterýho už jsem potkal několikrát. On mi něco zabil. Wow, já mám velkou hlavu. A ona se málem nechala... Ne, bomba, nechoď k ty... Blbečku. Levá ruka, tu chci nebo nechci? Ale jo. Pokémon. Co z toho bude? Červík! Teď mám mozek na zemi. Jsem měl úplně velkou hlavu, ne? Ona umřela na bombu. Feels bad, man. Wow, no! Nejhorší místnost pro Pokémony! Já už nemám žádnýho. Po této místnosti nemám nic. Pikachu! What the fuck? Hej! Okej, tohle mu... Dělaj si srandu, když to nemá vysunutý bodáky! Já jsem měl teď nejlepší věc mýho života! A
I hate everyone. Ow. Dává mi vůbec nějaký damage? Ten? Tamhle ten? On je snad nemůže zabít, ne? Takže já si srandu, měl na sobě efekt a já k němu přijdu a už ten efekt nemá. Co pak je tady? Kde se tam vzal ten mozek? Oh yeah, feels extremely good. Oh yeah, feels even better. Holy shit, dude. On spavnuje mozky, to si děláš legraci, tak to je nejlepší věc. Ok, mám teď nekonečno životů. Vyloženě nekonečno životů. Pojď, item. Oh my god. I think we just won the game of this game. Proč tyhle místnosti, to je zlá. Ne, tam je koule. Nepřítel, kdo je nepřítel? Co je nepřítel? Tam je pavouk. Zapte ho, zapte turet. Otevři hlavu. Kige? Nebudu vám lhát, vůbec nevím, co se děje, ale absolutně netuším, co se děje. Truhla s věcma, který nejsou dobrý. Každá truhla teďka by the way bude takováhle díky tomu, že mám tu levou ruku. Trinket. What? Jo, padají za mě věci díky té... Funny spec se to jmenuje, nebo tak nějak? Když mi co hitne, vypadnou ze mě věci. Tože za mě teďka vypadly dvě. Vítej zpátky, Airy. To, že za mě teďka vypadly dvě věci, je díky tomu, že... A proč vůbec nám zaplej ten hud? Jo, teďka to tam aspoň budete moc vidět. Tady, hele, found hud! Počkat, já už nemačkám po jiný šipky, než si myslím, že mačkám. To je ono! Look! Tam jsou všechny statistiky. Oh! Necháme to takhle úplně nejdál. Jo. Holy shit. Jo, zkrátka, tamhle. Já tam nemám myš, ale item úplně nahoře, ten vlevo, ta taštička, tak vždycky, když něco hitne, tak ze mě vypadne nějaký random item. A hnedka pod tím ta černá hlava, když něco hitne, tak je šance, že ze mě vypadne modrý srdce a to je úplně nejlepší věc. Paráda. Takže mám teoreticky nekonečno života. Ok, musím zabít všechno a pak on umře prej sám. Už se učím. Chat mě učí tuhle hru. Truhla, to bych chtěl. Doufám, že z ní nebude bomba, jinak musím rychle utíct. Hele, byli v ní super prima. Oh fuck! We lost the game of this game, dude. My army is dead. Lost. GG. I tried my best, but... Oh shit, tohle je dobrý cápek, ale teďka můžeš, protože jdem na mamku. Mama! Jo, mama! Co mě hituje, pavouk? Oh my god, dude. Tak tam ta místnost hnedka tady, teda, který jsme právě byli, jak tam byli ty tři brimstovňáci, toto byl čirej podraz. To byl podvrh zrada, au, a noha mi špadla na hlavu. Špadla! Ten soundtrack je nějaký upravený, nebo novej. A je úplně jiný ten soundtrack, a já vůbec nevím, kde je tady nepřítel, ne? Hug me, I'm scared. Don't hug me, I'm scared. Laf! Jack, what? Moje životy! Už nejsou! Bych se chtěl podívat do chatu, ale teď se to nehodí zrovna. Ne! Špatný moment! Hop! Co to bude? Chříplo to hnedka. Jsem neviděl tu nohu. What?
I got tricked again, I think. Holy shit, sebevrah! Allahu Akbar! To byl nejtěžší fight mýho života. Ale tam mi to napsalo, minus 33% na... Leaveru. Hej, masakr. Můžeš si pronajmout nějakého Rusa, který ti to bude předčítat. Já tady mám čaj, on už asi bude stunul. Feels average, man. Jú! Bombastický komár, co je tady? Druhla. Půjdem doprava. Ještě jednou. No to je jenom pin? Hop. Počkej. Jo, tamhle jsem dostal cápka. A toho můžu taky teoreticky ovládat. Ježiš, to je dobrý, to je dobrý. A teď vůbec nevím, kde je v této místnosti, ta je moc velká. Zabij, zabij, zabij! Já myslím, že oni ho zabili. Ne, proč jsem šel? Jsem šel dolů. Prášek. Okay, je tady kupa životů. Jedna bomba za dvě bomby. Teda dvě bomby za jednu bombu. Thanks, bry. Thanks, bry. Come on, life hack. Ale počkej. Já si to přečtu. Dnes jsem si udělala čaj do termohrnku, je to úplně... Hej, to bych mohl taky! To... Já mám taky tenhle termohrnek, nikdy jsem ho nepoužil. V životě! Viděli jste už tu lapáli s Lidlem, je toho teď plný Facebook, použili ve svém letáku Černocha jako model a spousta lidí s tím bůh ví, proč má problém. I don't care! Čaj pak zázrakem vydrží déle teplý, wow! Přesně... Aj. Je toho plný Facebook, já jsem to tam ještě neviděl. Well. Je to jedno. Já myslím, že tahle místnost mě nemá ráda. To bylo jen tak tak. To hnedka umře, co ta věc, kterou... To byl krk. Já jsem měl krk. Z pokebalu. Tam to je turret a on bude kempit celou dobu vpravo. Jaj. Počkej, počkej, ta hlava je nepřítel! Já teď jsem... What? Jo, důvod, proč je tady mrtě těch červených srdíček, za to může taky ta černá hlava. A to je rasistický! Lidl na mě! Nebo něco takovýho. Doufám, že tady je boss. Není. Tady laser. To se mi úplně nelíbí jako moc, no. Počkat, jo. Tamhle, ten mozek má úplně divnou barvu, to bylo hustý, protože byl omámenej mýma slzama. Hop. OK, baterka má dobré využití. Poznamenat do deníčku. Tamhle ta blbost, au. Tak má okolo sebe takové ty na zemi kruhy. Je magnetická v podstatě. Co to je? Lost cork, uncorked. No jo, nový trinket, no. Damage upgrade! Oh yeah, a taky tears upgrade. Feels amazing. Hele, a díky tomu jsem dost... Počkej, já jsem sebral shooter a dalo mi to... 17% šanci na získání Devil Room. Holy shit, já tam vidím i ty šance na získání Angel Room a Devil Room. To je úžasný! Ježiš, to je dobrý, to je dobrý, tohle to se mi líbí. Úplně všechny statistiky na obrazovce. Wow, I like it. I like this. Plus, ať je tu boss.
Jsou tady prášky. Je. A já si nejsem jistý, jestli chci papat nebo jo. Speed down, tohle neznám. Speed up, a dvakrát. Nice. A co tohle? I'm drowsy. Drowsy? Pokémon? To nevím, co udělalo. Bude možná zase nějaká random, teda ne random, ale prostě neutrální pilulka, která nic nedělá. Je! Yeah. Počkej, proč se to kutálí na místě, to je blbost. Ono je to zaseklý, další useless úplně cápek. Proč se teleportoval až ke mně? Moje životy! Co to je za místnost? Tohle je nová místnost. To pěkně debilní místnost. Takováhle místnost by neměla existovat. Kdo to vymyslel? Pitome Edmund, co? Si mohl nechat pro sebe takovouhle místnost teda. Holy fucking shit, dude. A tamhle je boss? Já si jdu pro životy nějaký. Holy shit. Tady jsou životy. Arantir? Ahoj Arantire. Ahoj Arantire, ty jeden stalker. Dobře. Já mám kartu Sun, ok. To je dobrý vědět. Jsem nevěděl docela dlouho, že tu kartu vůbec mám. To je přítel. Přítel, nepřítele, je můj přítel. Přítel, nepřítele, je můj přítel. Co jsem to řekl? Nepřítel mého nepřítele, je můj přítel. Wow, get a lick em all. To je něco jako Pokémoni, akorát že s náplastma. Blablabla. Sneaky Arandir odhalen. Utero 2. Co je tady? Truhli. Abel. Další věc, co bude lítat na obrazovce. Děláš se legraci? Hovínka. Nerad bych tady ztratil životy. Už se stalo. Protože tady nic nejde vidět. Oh, jo! Laser is dead. Wow. To bouchlo prostě. Užovka. Teda pijavice. Užovka. Je to, proč za mnou chodíš? Já pak nevím, jestli jsi kámoš nebo ne. Odtud bych chtěl asi odejít, si tak myslím. Au. Nebo je mám zabít? Jestli ztratím ještě víc života. Tak to fakt nebude worth it. Už to není worth it. A tady jsou životy na zemi. Ani tento drog tu není, dude. A možná je tamhle tajná místnost. Welp. On se zabije, protože... Protože já mám... Tohle je můj kámoš. Aaaaaaah, shit. Lodrsný. A z těch plítají věci? Já myslím, že jo. Zabít všechny tentakly. Bum! Jo, já mám zase tady tu věc. Amazing, protože ta spawnuje ty mozky. Já myslím, že tě to nenechá ten odkaz asi. A tak teda asi, jo? Bo.
Nevím, to bude odkaz. Jo, počkej, já to vidím, já to vidím. Já, protože já jsem správce parku. Iggy, správce parku. Správce! Teda zrádce. Je tady ještě nepřítel, je tady nepřítel. Jak mám poznat, že už jsem tu místnost vůbec vyčistil? Tady je takovýho bordelu. Holy shit. Oh, Black Hole! Black Whore! Zase mě modrý život, já už je nemám. Oh-oh. Mám rád lasery, protože mi zabíjejí dobrý věci. Tohle není bod, ještě se neví. Možná to je cesta k bossovi, možná ne. Aha, to je přítel. Je tady, co tady ještě nepřítel? Nevím, ale už je to mrtvý prej. Boss! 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 Tady na místnost. Potřebuji jakýkoliv bonus, který... Bonus. Relax. OK. Tady je prý prášek. Jo, je. A nevím, co to je. To je speed down nebo speed up? Ježiši! Tohle se není potřeba. Nehodí. Nesmí mě trefit. Ne, vlastně to je jedno, když mě trefí, protože... Na levelu je spousta srdcí. A já mám regeneraci a oběšence poletujícího. Mám poletujícího oběšence. Wow, to byl trik. Retro... Proč jsem to použil? Teď to je úplně useless. Kamo. Tak vím, ne? Já tuhle hru hraju poprvý. Umím takovýhle tričky. Byla to plomba? What the fuck? What? Ztracená plomba? Případ ztracené plomby, kámo, už to vidím, úplně novej hit. Isaac, what up, bitch? I need all the friends that I can get. Help me kill this beach. Musíme zabít tuhle pláž. Retro. Oh fuck, Teratoma, dude, Teratoma. To je Toma, ale Tera. Toma je určitě něco společného s Terrari. Bych chtěl nějaký tears upgrade. Oh fuck, shit, fuck, shit, fuck, shit, fuck. Umři už. Ne. Jo. Holy shit, tolika života. Give me all the health in the world. Já si jdu pozbírat další životy všude okolo. Brr. We did it, Reddit. Bomba. Žádná bomba. Katedrála, kde je boss? Mohl bych to zjistit teďka, kdybych zmáčknul kvečko, avšak to se mi zatím nechce. Protože, oh yeah! Dude, aj, fuck, teď zrovna potřebuju životy, jenom tolik peněz. Hele, health upgrade, sweet. A dostal jsem 5% šanci na získání Angel Room, wow, takže když mě beggar dá item, tak dostanu 5%. What the fuck is that? Proč to spavnulo bosse? Kdo spawnuje sakra bose? V roce 2017. Hele, výbušnej kokon. Holy shit. Ty šutry jsou úplně moje krytí, pokud neudělá brimstone. Je tohle vůbec brimstoneovej haunt? Je. A nemůže zabít ten kokon z nějakého důvodu. Blbeček.
Holy shit, bomby, peníze, nekonečno všeho. Feels good, dude. A tady to není cesta pryč. To není cesta z tohohle vězení. Oh shit, katedrál, soundtrack for the win. Otevři dveře, dík, ale je tam kyselina. Počkej, počkej, musím počkat. Musím vytrvat, jako hrdý budžes. A strhnu. Výborně. Tady to taky není cesta k bossovi. Help. That sucks. Ah! A chci pryč, co tady je za nepřítele? Bubák. Tam je. K. Thanks, bri. Okay. Ne! Stupid fuk! Cuk! Okay, tak půjdem doleva. Satua libera vita. Expecta. Oh, když je teda soundtrack se neslyšel docela dlouho. Feels amazing, actually. Oh, fuck, shit, fuck! Bomba! Backup! Truhla! Duch! Zabít ducha! Unc. Tady. Dva, tři! Jak to, že jsou tři? Holy shit! Kdo to udělal? Já bych se nemusel dělat tady toho Lost Cork, ale nechám si to, protože prostě můžu. Další Pokémon? Andílek, oh yeah. Oh fuck, shit, fuck, tato místnost je pěkně hnusná, jdu pryč, čauky, mňauky, mějte se hezky. Doufám, že tohle je cesta k bossovi, protože už přes tuhle místnost nechci procházet znova. Plz, vypadá to ale slibně. Ježiš, proč jsou tady dva greedové? Dva. Jdeme dolů. Zatím nevím, jestli tady bossa nebo ne, ale always. A je tamhle tento drog a spousta životů, to se hodí. Životy se vždycky hodí. Tento drog je taky. Kdo je tady nepřítel? Už nikdo. Okay. To se tam zatím nechám. Jo, tady je boss! We won the game of this game! Holy shit! Dude, we just won! Won! We are winners! Alright, takže tohle to si vezmu a ještě si můžu úplně naplno vyléčit všechny životy. Tohle je všechno, co mám udělat. Zabít tohohle cápka ubrečenýho. Au. Au. Okay, jenom včas zmáčknout kvéčko. Teď, já to nebudu riskovat, prostě, fuck you. Přál bych si mít vyšší damage. Jsem Pokémon Master! Ještě, že se mně padá tolik životu, jinak bych to snad ani nedal. Jsem si už tady vyléčil tolik věcí. Jo, Pokémon! Challenge completed. Achievement unlocked.
charged key. Odemkli jsme charged key. Nevím, co to je, ale odemkli jsme to. Co je tady dál za challenge? Bonk, ultra hard, April's Fools a Backswords. Hele, dáme normální run. By the way, je tady... Pehlenovej... La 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 la. Je tady Pehlenovej... Já ho mám odemklýho? Je tady Pehlenovej charakter. A začíná s itemem Void. Okej, tak to jdeme zkoušet. Asi hraje každej? Gratulace, děkuji, děkuji. Co dělá Void? Void! Proč to nic neudělalo? Životy nebo tady umřu. Tady ta svině je strašně silná. Don't judge me, I'm new player. Win streak minus 5. Co je Greedier? Greedier je novej... Teda není novej, je to prostě hard mod pro greed mod. Jak teďka hraju tady hard, jo? Tak to je prostě hard pro greed mod. Mě kousl citron létací, oh my god. Ty pavouci by mě vůbec neměli hitovat. Ale když já to hraju poprvé v životě. Samozřejmě, že je to lítací citron. Tar! Tartar! Teď mám černou hlavu a nikdo mi nemůže nic říct. Verify.cz Cornflake, letající cornflake, a.k.a. citron! Ne. Hned, proč jsem to zbral? No i když, možná teďka umřu. A možná taky ne. Void! Já vůbec nevím, co to sakra dělá. Já bych řekl, že nic. Proč se to nabíjí za jednou za 6 místností, když to nic nedělá? A myslím, že na to časem přijdu. Release Tartar, kill Minotaur. Minotaur. Jo, exactly. Mám tar. Mám ball of tar na hlavě. Tartar. Tartar. Plus 1,69. Plus 1,69. Jak to, že to nezvýšilo šanci na Divru? Jak to?
yeah. Oh yeah! Oh yeah? Oh yeah? Oh yeah! Alright! GG! We won! GG! Consume! Já myslím, že ten Void tady nechám a měj se hezky. Tohle trhnu nechci, protože si myslím, že z nic nevypadne. A bojovat se s bossama se mi nechce úplně. Teď mám spektrální slzy. Feels good, dude! Ok, uděláme to chytře. Asi stoupnu sem nahoru, protože tam dole je bombovej cápek. Jo, tady úplně tolik nových lidí dneska na streamu. Čau všichni, vítejte všichni. Výborně. Hup. Mělo by to changeovat itemy, co ležejí na zemi. Nechá se pak díky tomu udělat třeba místo splná itemu. Oh shit, takže je to breaking item. Oh no, dude, a já jsem ho právě ztratil, ale je mi to jedno. Už to lítání OP prostě úplně nejvíc. Lítání nejlepší věc takhle do začátku se spektrálníma slzama. Oh my god. This is so good actually. To je Aquarius, jo? Moment. Když já teďka dropuju na zem tuhle černou věc, která zpomaluje nepřítele. A teď budu dropovat ještě modrou věc, která damageuje nepřítele. Já jsem barvíř, já jsem bobros! Já jsem malíř, barvíř. I čaroděj. Jo, další modrý srdc! Děláš legraci, já už jsem dvakrát dostal modrý srdce z Book of Sins, použil jsem ji tak třikrát nebo čtyřikrát. Jaká je šance, že z toho zrovna dostanu modrý srdíčka? Are you stupid? I think this game just became like infinite percent easier, dude. So easy. Holy shit, dude, this game is so easy. To nikdo další v Česku nestreamuje nové dálce do Isaaca, nejspíš ne, no. Isaaca si teďka, já myslím, že hodně lidí jako teďka streamuje, ale jestli v Česku, no, asi jich moc nebude, no. Hele, tady by mohla být tajná místnost, snad. Ale půjdeme tam takhle tudy, abych měl úplně jistotu, že ji otevřu správně. OK, to chce klíče. A já nevím, jestli chci ty klíče utratit. Jsou to totiž jen obyčejný truhly. Oh, shit, ta truhla je zlá. OK, obyčejný truhly, dude. Oh, worth it. Aha, já už tomu rozumím. To jsou mimikové, jako třeba v Dark Souls. Jo, ale nepoznáš, že je to zlá truhla, dokud se k ní nepřiblížíš, nebo ji neotevřeš. Holy shit, to je hustý, to jsou mimikové. Mi to nedošlo! Little horn! Sup! Nigga. Look, he's black! Oh fuck, the troll bomba! Troll bomba! Da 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 da.
Přál bych si Tears Upgrade. To není Tears Upgrade. Jak jsem dostal minus 63%. Stupid, tady je Void. No nechci ale. Počkat, tohle už teďka zůstává otevřený na věky? Ne. OK. Co jsem dostal? Damage upgrade z jednoho oka. Damage upgrade plus range upgrade z jednoho oka. Fuj, tady je tma. Curse of Darkness feels really not nice, actually. Oop. Jak může takhle rychle utíkat? Strašně nebezpečný. Bez spooky. Holy shit. Už si vážně přál Tears Upgrade. Tak co? A, škoda. Jsem si říkal, že to bude další modrý srdce. If you go black, you'll never go back. Zvýrazňovače. What the fuck? Zvíra... What the fuck? Never black, dude, never black. Always forward. On se úplně buguje, ten tartar. Okej, okay, okej, okay, to je kamenej cápek. Au, ice. A mám asi problém. Ta hlava, a ty netopíři. Já se bojím, tady je moc věcí a já nic nevidím. Ne, ne, ježiš, Maria, ale ani nefunguje můj tartar. Tartar sos. Ať už umře ten špek. Konečně. Retrovision. Já myslím, že tam je kámen. Oh my god. Just lost. Právě ztratil to jedno krásný srdíčko, co jsem měl. V obchodu. Houby, houby! Bacha na houby, ty mají strašně života, ty. Nemají. To byla šampionská verze nějaká. Tohle jsem myslel na Tartar Souls. Nemůžu na to teďka klikat, because I'm playing. No, dude, ty portály jsou nejhorší věc. Restart. Kámen. Oh. What the fuck? Co chcete tady?
Wait a minute. To jsou cápci z grid modu. Nikdo jiný v Česku Afterbirth Plus nestreamuje. Nice. Hele, to nemění itemy, ty jsi mě to... Ty jsi lhal. Já přemýšlím, že tohle asi hodím jako záznam na YouTube. I guess. Těžko říct, asi jo. Mě už nebaví ty videa vyloženě točit, ale streamovat to není problém, to je úžasná věc. Vojt! Au. Vojt! Ah, světlo. Ne, Curse of Darkness, kdo to udělal? Počkat, tady ty věci spawnujou mouchy, oni neplivou, že ne? Ale tenhle boheň, jo? Potřebuji bomby. Proč se, a to je obchod? Já jsem utratil svůj jediný klíč. Dude, I think we just lost this game. Kiki? Kiki? Alright, minus 35%. Alright, kike. Pojď! Já jsem si neuvědomil. Welp. OK. I'm new player. Never played this game before in my whole life. Just small kid. Give me item. Ne, tak teď už umřu tady. Welp. Piu, piu. Piu. Já nechci. Já nechci, tahle postava mi nepřijde moc zábavná. Vymech. Tyhle ty nový pavouci jsou pěkně otravný. To ani nezabila bomba, děláš si legraci, kolik má života, blbec. A ještě z něj kokon? Ok, úplně nejvíc jsou úplně. Nejvíc overpowered item! Book of Secrets. Dude, já to restartuju. Já chci dostat něco dobrýho. I don't give a fuck. I'm too tired.
tady na místnost není, teda item není. Basemento. O! Oh, tento drop. Jo! Jabko s žiletkou. Apple, trick or treat. Oh, je to pasivní item, výborně. Apple. Tears! Up, ok, tohle už je nejlepší run, který jsem kdy v životě měl. Tears upgrade, holy fucking shit, dude, we just got tears upgrade. Do you see this? Počkej, já jsem vystřelil žiletku. O, viděli jste? Žiletka. Mě zajímalo, jak moc velký damage ta žiletka dělá, protože já tak často nestřílim. Record read. Mohla by být. What? On chodí skrz kameny. Já to viděl. Little monstro. So cute, but so dangerous. Holy shit. Další tento drop. Wait! Mám dvakrát chariot, ok. Mám tady tři modrý srdíčka a zlatou truhlu. Ono to mění item jako itemy. To je D6. Snad ne. Co tohle? Sun. Small sun. Tam mohl použít hit traits. Welp. Turdlings, tohle skoro už ani nemůže existuje, takovýhle boss. Health upgrade, ale ten já chci. Já myslím, že jako první patro to bylo docela jako dobrý, no, tak jako takový průměr, takový average. Ubrečenej Apollyon.
Ej. Dum dum. Dum. Dum dum. Ne, tuhle místnost nemám opravdu rád. Jo, what the fuck? Proč mě to zranilo? What just happened? Na tears. Motherfucker. OK. Řekněme, že chci Gimpyho a nechci tamhle tu věc. OK, jak to provedem? Ne, proč jsem to udělal? Počkej, jak to, že to nesnědlo ten item? A zranilo mě to. Děláš si legraci? Void je největší sračka, what the fuck? I hate everything. Oh, oh! Oh! Tears up! Tears up! Okay. Void je bullshit. Never again! Never again!
Takže vždycky, když to použiju a je tam nějaký item, tak mě to zraní. I hate everything. Oh, sweet. Moment, já jsem mohl jít. Wait a minute. Minute, wait. Fuck. Počkej, ta tajná místnost je tady, ne? Ne? Jep. Je. Není! Be lost. Já jsem tu bombu položil úplně, ale úplně vedle. A ona tam stejně není. Be fucking lost, gigi. Gigi. Ta tajná místnost je tady nade mnou, bez tak. Kašlu na to. Ono to ten item nesežralo, protože stojí srdíčka. No. Mi to taky rošlo. Oni vyplazují jazyk, ty pavouci. Kdo to kdy viděl? What the fuck? Co tady dělá krev na zemi? To dělají ty pavouci? Počkej. What the fuck? Tohle nejvíc lacinej nepřítel, protože to je jenom pavouk přebarvený na červeno a dali do něj ten tentakel. Tentakel. Oh, we lost this game. I don't understand anything. Gege? Gege? Yo, fuck this shit! To je takovýho motherfucker, kdo to se přidal? Jdu hrát challenge. Holy shit, punk. La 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 la. Wow! Počkej, já mám jenom jednu slzu na celou tu dobu. Let us play Pong. Two of Diamonds? Berkano? Jo, tohle vypadá jako zábava. Tohle challenge vypadá jako zábava. A já mám rád zábavu. Oh shit. Trefil. Já se půjdu podívat ještě, jestli tam náhodou něco není, ale pochybuju o tom, že by tam něco bylo. Jo, I like this. I like this. Lel, 100 damage. 150? Ne, jo, stovka. 150 je něco jiného. 100 damage. 100.
Basement 2. Wow. Oh. Let us play Pong. Dude, já chci pustit tu písničku. Gimme. See? I'm professional. Tam je tento drog. Můžu to všechno udělat s jednou bombou? Dostat se sem? Ne, to nepůjde s jednou bombou, uděláme to takhle. Prostě. Raz. A! Ah, pavouci! Dvě modrý srdíčka, hej, děláš si legraci? I can see forever! Nice! Two of clubs. Moment, já mám dohrát Dark Room. Oh shit. Nebo jenom šel. Darkroom. To nebude jednoduchý, ale. Ne, to jsem nechtěl sebrat! Jestli nejsem jistý, co všechno to provedlo, já jsem na to nekoukal pořádně. Je tady něco dobrého? Tohle generuje černý srdíčka, tohle generuje modrý srdíčka. Plus tohle je hřebík prostě, takže by mě to transformovalo, přidalo by mi to damage. Šlapal bych na šutry. Damage zůstal, možná že damage ani nejde změnit, protože to je v tomhle challenge tak nastavený. Třeba, těžko říct. Hele, přidalo, mám pocit, že mi to přidalo jeden health upgrade a ubralo mi to shot speed. Přemýšlím, jestli si tu mám vzít, ale jo. Vezmeme si oboj jedno. Jedno. Dočasný démon. Jednou démon, navždy démon. Jdem. Není ten symbol náhodou čistá? Není, to je Darkroom, to je Darkroom, to je negativ. XL patro! Pane, jsme v XL patře. Ale já myslím, že mi to ani damage už nepřidává, protože je maximální. Tupé maximum. Plivací jazyk, pavouk.
nevím, jak daleko doplivne. Blbeček. O, tohle lákavý docela. Wow, are you fucking kidding me? To si dělá... To si děláš srandu. To si děláš legraci prostě, hej. Oh, get smacked! Au. What? To střela se sem nevejde. O, runa. Ze sáčku. Blank run. Blank. No, výborně, tak jsem získal jeden život, hnedka jsem ho ztratil. Co tady hledám? Tamhle shooter. Teď jsem dostal movements? Jo, jasen. Jo, rozumím. Joker? Justice! Hey, Bible? I like Bible. Bible is good, dude. Čekaj, tady byla někde truhla. Tady ta. Rita spray punk. Rita spray punk. Pretty pretty priest. Rita spray punk. Hello. Hello. Foreign. Foreign, dude. Foreign. Takže já použiju Joker. A je tady... To se vyplatí, protože je to speed upgrade. Já, a stal se za mě Leviathan, proto se to vyplatí. Což mě připomíná, že tady jsou dvě nové transformace. Vidíte tam dole vpravo 100% na Devil Room? 100%! Já mám 100%! 100! To znamená, že máme wow. Garantovanou Devil Room na tohle patře. 100! 100! Hup! Oh-oh. Algis. Jo, to je asi 30 vteřinová nesmrtelnost. Ne, já budu mít teďka fuj! To vypadá škaredě. Je tohle by mohl být problém. Dobrý. Počkej, nemá tohle náhodou větší hitbox? Nejsem si teď jistý. Možná, že to má větší hitbox než ta šipka. Jsou tady nějaký nový transformace, dvě, nevím jaký, ale vím, že tady jsou dvě nový. Bylo to napsané v changelogu. Tamhle je tento drog. Počkej, co já řeším, teď já lítám. Jsem stupid.
Jsem chtěl použít klíč, ne, abych si to odemkl. Šmarja. Tato hra je moc jednoduchá. Au, tato hra je moc jednoduchá. Počkej, já už mám plný život, jo, shit. Co je tohle? Oh fuck, to nakopíruje všechno, co je na zemi. A tady je zlatý hovínko. A víte, jak dlouho bude trvat, než to z hovínko vůbec to? Rozbiju. A dohový hovínko dává full heal, to nechci. Jsem ho rozbil tak jako tak, no. Okay. Ne, já jsem nechtěl... Jsem neměl sbírat. Protože pokud tady z toho vypadne drop, ať už trinket nebo peníze, tak bych to mohl nakopírovat. A nejlepší, když já mám plný život, mě se ani ne, já nepotřebuji modrý srdíčka nakopírovat. A k čemu mě zase bude tolik peněz? Ještě už je tady i klíč, můžu ho tut pryč. Bum. Jej. No, a je to tu, a je to tu. Mám nekonečný života a naváděný střely, to jsem si měl, je to hezký, to je fialový. Fuck. Čau. Chcem nakopírovat tady to? Jo, já se zbavím tyhle karty, nazdar. Kopírování je úžasná věc. Dun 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 dun. Pak je tam jedna karta, která dropne dvě modrý srdíčka, takže já bych měl čtyři klidně. A pak je tady černý srdíčko, tohle to je blbost, tohle blbost. Dobrý. Tady to teda tím pádem všechno můžu pozbírat. No, tady se mi nic nemůže stát. Jsem létající. Ale už jsem měl šanci podívat se na Bisnapa, jak hraje tady ten Afterbirth, ale nepodíval jsem se, protože jsem chtěl svůj vlastní... Moment. Svůj vlastní zážitek. Moment! What the fuck? Já jsem použil omylem tu runu! Oh my god. Dagas. To je jedno modrý srdíčko. Ježiš, já mám fakt nekonečný života. To je modrý srdíčko, to jsou dvě modrý srdíčka. Holy fucking shit. Kolik věcí, a co je tohle? To je taky, ne, tady je ta 30 vteřinová rezistance. Let us play Pong. Ježiš, na co jsem čekal? Moment. That's one. Dobrý. Mm-hmm.
Holy shit, úplně nová! Tak tohle jsem ještě neviděl nikdy. Tohle je nový. Tohle tady ještě nikdy nebylo. Dead Cat? Já si to vezmu. Koukej, kolik tady je těch! Pertro, to je DSX. Je tady, já jsem nebyl v obchodě na tomhle pad. Byl, jo, tam byl greed, v obchodě byl greed. Ok, buď je tady 34 nová resistence, anebo, teda nesmrtelnost, anebo D6. A já si jdu pro... Ještě se podívám, jestli tady náhodou není miniboss někde s itemem. To by byla dobrá věc. Já si jdu pro černý srdíčko, který jsem nahoře zapomněl. Au. Počkej, tady nemůže být miniboss, protože... V obchodě byl greed. It makes sense. Au. Alright. Já si nechám D6. To je zábavnější. It's more fun. Ding dips. Hele, malá pauza, já si jdu ohřát čaj. Jenom v mikrovlnce, protože je studenej. Takže jsem tu za minutu. Okidoki, takže já jsem zpět i s čajem, ohřátým. Ňam. Aglas, to zničí všechno kamení.
Je to je obchod? Já jsem se ani nevšim. Prasátko! Co to koupím, mám peníze. Ne, že bych to potřeboval. Počkej, já mám... Jsem zapomněl, že mám tu D6 v podstatě. Well. Okej. Doufám, že to je Dark Room a že to není čestné. Je tady něco úžasného? Ne, a kdybych to změnil, tak jo, ale mě tady nechce ztrácet čas. Teda, kdybych to změnil, tak stejně nevím. Ne, že tak, juhu. Co tu máš za čaj? Hele, nějakej, co přinesl Ježíšek? A je zatraceně dobrý, ale jako brutálně. To nějaký fakt kvalitní anglický čaj, prostě černý čaj. Anglický. A když si vzpomenu, tak ti pak řeknu i název. Když tak se připomeň po streamu, jestli budeš pamatovat. Počkat, tady když udělám tohle, tak mám 2d6 a to je hodně sweet, to je dobrý. Jojojo, anglická kvalita se pozná, přesně tak, ty víš, o čem mluvím. Addicted, teď jsem závislý. Oh shit. Si nepamatuju, co to má, co je to ne... Jestli to vůbec něco dělá. Jestli to není náhodou jen taková neutrální pilulka. Addicted. Když to hodím takhle, jo, výborně. Tohle je fujky, ale já nic nemám, takže si to vezmu. Když zničím hovínko, kterých už asi moc nepotkám, tak z toho něco možná vypadne. Když mám tady ten trinket. Trip Rock here. Tak up. What the fuck is this room? To jsem nikdy ještě neviděl. To vypadá hodně hustě, ale... Já chci jenom vyzkoušet, co se stane, když udělám tohle. Přesně to, co jsem nechtěl, aby se stalo. Tak nic, jdem pryč. Oh! A... Ne. Ne. Nepotřebuju peníze, nepotřebuju health upgrade. Nejradši bych přišel o to červený srdíčko, který mám, abych měl pokaždé nesmrtel... Já vlastně nemám Polaroid. Oh fuck shit, fuck! Tak. Je co tohle? Fishtail, it also stinks. Fishtail? Rybí ocásek? Jo, to vlevo, jo, takhle! Ježiš, já jsem na to koukal jako v obráceně, jsem si říkal, že to je nějaký radar. Už to chápu, tam úplně vlevo dole jsou jak prostě ten ocásek, tak konec, rybí, konec. Ono je to vlevo. Jsem si, oh shit. Oh, ten damage. Get wrecked, šmolsan. Tady není item na sebrání. A tahle je nejhorší, ten nikdy nevezmu. To je nejhorší věc, co existuje. Počkej, já mám... Já jsem stupid! Já mám D6 a byl jsem v Devil Room a mohl jsem změnit... tohle je health upgrade, ale dobrý health upgrade. Já se vezmu? Jo! A ještě si vezmu teda zpátky tu kartu. Která tady nebyla. Tady bylo... Tohle, to je něco jiného. Hmm.
Yum. Počkat, všechny peníze do tohohle automatu, protože bych chtěl dostat Pretty Fly. Jsem si pil čaj. Suddenly tam byla bomba. Možná, že tři nepřátelé na jednu černou díru jsou maximum. Jo. Přednáška o trabantech. V tom nevidím nic špatného. Ano, Hans, přesně Hans, to vystih. Záleží na tom, proč tam jdeš. Proč já nepoužívám tohle? Mí chybí jeden život. What the fuck? Odkud? To bylo dobrý. Holy shit. Emperor? Ježíš Maria, já můžu tamhle, jsem zapomněl, jak se to jmenuje. Tam nejdu ale. Tam nepotřebuju. Počkej! Počkej, tady něco nehraje! Tady něco nehraje! Tady něco nehraje! Tady něco nehraje! Tady něco nehraje, pane! Proč jsem v katedrále? Já mám negativ. Prosím vás, kdo jste přítomní, vědomím. Řekněte mi, byly tam padací dvířka před chvilkou? Byly tam padací dvířka nebo ne? Já jsem to posral.
Omega, ono mě to ne... Ono mě... Byla ta... Byly tam padací dvířka dolů? By... Nebo nebyly? Já mám za to, že tam vůbec nebyly, proto jsem šel nahoru. Prosím. Prosím. Prosím, byly tam ty padací dveře nebo ne? Right? Alright? Gege? Gege? Já jsem měl lítat, já jsem byl levý a tady, já jsem měl nekonečno života. To už nešlo prohrát. A já... OK? OK? Oh my god, a proč tam vůbec teda byl v tom případě negativ? Ale koukni na ten obrázek, je černobílej. To znamená úplně negativní. Kdyby to bylo bílý, jako bělejší, prádlo bělejší, čisto čištější. Rozumíš, tak... bych pochopil, že to je Polaroid, a on... Oh my god! Never been so fucking mad in my whole life. Jsem málem šel dál, nesebral bych si tyhle tři věci. Holy fucking shit. Nebudu vypínat stream? Jsem si totiž 100% jistý, že tam žádný padací dveře dolů nebyly. Tentokrát beru Polaroid. Pane, tentokrát beru Polaroid. To jsem dal špatně tu bohu. Měl jsem jí dát tady takhle dolů, abych věděl, jestli tam je tajná místnost nebo ne. Polaroid. Řvet, řvet. Jo, ještě než vlezu do toho boss fightu s mámou, tak na mě řvěte Polaroid. Jo, až se tam dostanu, tak na mě křičte prosím. Polaroid. Kočičí ťapka! Must have. Polaroid, jasný? Polaroid. Never forget 2017 files. Never forget. Polaroid. Aspoň to teďka už půjde rychle. Tohle nechceš, tohle nechceš! Jsem nemusel asi použít úplně tu nesmrtelnost, ale už se stalo.
Oh my fucking shit fuck. Oh. Dioralop. Dioralop. Chestception. Dioralop. Dioralop. Oh fuck, shit fuck, tohle je hrozně krutá věc. Dioralop. What makes you small? Look how fucking small I am. I'm small kid. All these kids, so small. Ahahaha. Geschmackt. Počkej, tam jsou houby. Lol. Yeah. Dioralop. Výrobce čokolád. Dioralop. Dioralop. GG WP Hanzi, GG WP. Dioralop. Dioralop. Oh fuck shit fuck, jsem koukal do chatu. Dioralop. GG! Výročí adversary. Počkat, anniversary a adversary jsou asi úplně jiný věci. Oh fuck. Dioralop.
Dioralop. Dioralop. Počkat. Já potřebuji Dioralop. Dioralop. Oh fuck shit fuck, look at all these bags. It's in the bag. Yo, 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 yo. Joker. Le Taverne. I think Taverne is pretty good in this room, but I will leave first and then re-enter. Because, look, I got a free heart. Noch wie Tribune. Ah shit, fuck, tam byly dvě černý srdíčka, jsem odešel. Oh my god, já je neviděl. Čas. Just lost the game. Of this game. Dioralop, Dioralop. Taky to je moje nový oblíbený slovo, mně se to líbí. Dioralop, Dioralop. Nemusím zmáčknout ty čudlíky? No to teda nemusím. Jen jestli se mám rozloučit z plány, co jsem si dnes dala na celý týden. Hele, já uvidím, jak na tom budu časově a náladově v následujících dnech. Ale myslím si, že to teďka budu hrát asi docela dost. Kdo to... Yo! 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 Dioralop? Dioralop? Dioralop, Dioralop! Wow. Hej, jsou tady, na ferovku jsou tady 4 bombastický itemy. Ale ani jeden z nich si brát nechci, protože bych tady ztratil určitě životy a to si nechci dovolit. Do you know how I got these scars? Dioralop, Dioralop. Děkuji za připomenutí. Dioralop, Dio, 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 Dioda. Dio, Dio, Dioda. Dioralop, Dioralop. On to přežil. Dioralop. Dioralop! Oh, boss! How convenient! Už je, tohle by mohlo být docela... Proč hoří? Jo, to udělal ten pavouk. Dioralop. Dioralop.
Jo, jo. Ah. No, pardon. Pem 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 pem. You look fat, you should exercise. Fuck you. Only a sinner. Think for yourself. I fell asleep. Me too, dude, me too. Your soul is hidden. You are worshipping a sun god. Bring him the photo. Always your head, I fell asleep. Oh, runa. Perto. Change! Change, change. I fell asleep. Jo, tohle je dobrá věc, ne? To je whoop whoop. Jo, to je whoop whoop. Look, it's whoop whoop. Oh, I'm out of money, dude. Zero money, zero. Jsem mohl dvakrát, ale udělal jsem to jen jednou. Welp. That just happened. Proč jsem hodil sem ten penízek? To jsem nechtěl. Oh yeah. Oh shit, tolik dobrých věcí. Hej, tady je tolik dobrých věcí, já ani nevím, co si mám vzít. Je tady mrtě životu a D6. Diolarop. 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 Kamo. To jsem plně nechtěl, ale já nemůžu přestat říkat. Diolarop. Je čmakt! Hovno! Diolarop. Tento drog. Diolarop. Jak to mám projít? To nejde projít! Diolarop. Dio. Diolarop! Nejsem si jistý, Steph. Nejsem si jistý. Isaac. OK. Diolarop. Žádné dvířka tu nejsou. Diaralop. Dioralop. Oh my god, ono se mi to plete. Fuck, we lost Dioralop. Polaroid. Roid. Dioralop. Diolarop. Welp. Dioralop. Poraloid. Já tomu říkám Poraloid v podstatě. To se mi líbí, ale víc Poraloid. Chápeš? Okay, alright! Jdem si prožívat jí. Poraloid. Ještě vím pořád, že mám pacičku. Mám pacičku, pane. Mám pacičku. Kočičí patička.
Packa. Okay, I'm down. All right, Chesta. All right. Poraloid. Whoa! I don't want to. I don't know any one of you. Are you too sleepy? Lost. Kike? Kike? Chci do těch dveří. No, teď už je to jedno. Libera vitu expecta. Proč je to tak malé? Jo, pavouk. Pavouk opět pavouk. Opět pět pavouk. Počkej, to se odrazilo taky ta bomba, děláš si legraci? Proč? Expecta. Počkej, proč spavnuje malý monstrátka? Monstrátka. Satua libera. Vitu! Expecta! Yeah, boy! Yeah, boy! Oh, shit. Oh, shit! Okay. Mission failed. We'll get them next time. Tua. Proč je ta šipka? Whatever. Alright. Polaroid boys! Alright. Nyam. What the fuck is that? The world. 360 tears. Počkej. Obarvilo mi to na červeno, ale... Ne, já se zmačkal, omyl mezerník. Ale nemám plný životy ani. OK, tak v pohodě. Years? Ah.
Oni mě zranili, to nemělo stát. Moucha for the win. Kike? Greets Gulet. What the fuck is that? Backwards, 300 MLG no scope. Yo, what the fuck is this? What the? Jo, jedu pospátku! To je hustý! To je hustý! To je hustý! To je nejvíc hustý! Počkat, mě budou ubejvat itemy taky? Au. Jsem dostal random itemy, nemám teda nic pořádnýho. Vždyť já nemám žádný damage! Já to chci restartovat. Jsem dostal pěkný shity. Restartuju. Prostě pěkný shity. Holy, nejsme continue, oh my god. Můžu odejít? Lord, já jsem to, jsem to bugnul. GG? Jsem to bugnul. Já jdu fakt naspátek, jdu pospátku. X-Lax? To znamená, jsem se tak nějak divně motal. Ne, moje životy. Jdu pospátku. Co to bugnul? Já mám pěkně blbý itemy, ale okej. Okay. Tohle není zábava. Ale to je hustý! Okej, okay, okej, okay, já to ještě jednou bugnu. To je poděl. Jo, teď mám dobrý... Dobrý? Mám tam něco novýho, co neznám, co je. Mám tam dvě nové věci, které neznám a mám... Já mám mlíko. Já nemám žádný dostřel. OK, s tímhle se mi bojovat nechce. Exit, continue a jsem zpátky, to si děláš srandu, to fakt funguje. OK, GG. Easy game, easy life. Kočičí hlava. Prášky. Gears up, výborně. Amnézie, výborně. Kočičí hlava. Are you wizard? Bzzzt. Tak to si děláš legraci tohleto. Jako je to dobrý koncept, ale jak jsem objevil book, mám pořád, já mám furt Are You Wizard, vy lost. Jsem to vystřelil samozřejmě na druhou stranu, než jsem čekal. Si nepamatuju, co dělá ta žlutá věc, co za mnou lítá. Už střílím rovně? Hurá. Ale nemám absolutně žádný dostřel. Au. Jsem uhnul! Fuck you! Moje životy nejsou. Au, my. O, já jsem zapomněl, on má třetí fázi. Počkej, to je teprve druhá fáze! On má tři fáze. Já jsem teprve v ty druhý. Dude, this sucks. Tohle není jednoduchý. OK, teď mám hodně dobrý setup. To je poděl! Tohle je největší poděl. Počkat, funguje to takhle s každým bossem?
otestujem. To jenom otestujem. To chci otestovat. To totiž moc velký poděl tohle z toho. To je blbost, ne? Dobrý. Já myslím, že to fixnou. Hodně brzo. Počkej, mám piercing tears? Nemám. Ale mám spektrální, že jo? Jo. Počkej, teďka mám nějak jiný život. Jo, Abaddon. Abaddon, Abaddon, pane. A nemám život žádný. A cibuli mám, aha. Ale takovou inačí. O, tak si já srandu! Já potřebuji dostat životy. Chcipni. No a jakom zabít ještě kopítka? Tohle je těžký! Když ještě k tomu nekoukám kam... Ach jo. Tak si děláš prdel. Já jsem... Viděli jste ten hitbox? Viděli jste ten hitbox? Já mám nůž? Ne, já jsem jenom máma. Ale tohle chci. Počkej! Ježíš, já mám gravitační... O, tohle je dobrý setup, ale. Koukej, kolik mám životů. Teď jsem dostal damage upgrade, tears upgrade, dvě modrý srdíčka. Ještě tady jsou dvě truhly. Nechci, prášky nechci. V basementu jedna bude final boss. Další pokus! Co když půjdu do tajné místnosti? To byla asi blbost, ne? Ne, mě to teďka vlastně vrátí do boss roomy, takže dobrý. Ne, nevrátí! Omg! Omg, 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 omg! Kde je boss? Proč jsem to udělal? Dole. Mám 7 bomb a to je dobře. Ne, kdo odstřelil tu bombu? Blbečci, běžte pryč. Pavouk. Mini bomby! To je pěkně debilní. Au. Moje životy! Ježiš, to je tohle ruka? To jsem měl jak vědět. No a pam po životech. Gege? Gege? Fuck! Every... I hate. Já mám zkontakt. Není divu. Mám maminu perlu, mám jen kontakt. A mám jen voko! Proto jsem máma. Máma. Tohle je tak dobrý setup, akorát potřebuji životy. Protože jsem debil a teleportoval jsem se a ztratil jsem životy. Pre? What? Já jsem se zase o kámen! Koukej, já jsem to zkameněl. Tomu se špatně vyhejbá. No a teď, já si, běž do prdele, vole. Kokote. Ork! Jak mám vědět, co teď dělá za útok, kubec?
dej mi životy! Počkej, to není konec pořád! Ježišmarja, tenhle boss je nejtěžší ze všech bossů normálně. Žížala. Ne! Já jsem ji viděl! Ježišmarja, tohle je blbost. Já nemám nic dobrýho. Hele, fetus. A dvě nové věci. Musím toho využít, dokud to funguje. Dokud je tahle challenge jednoduché. Honem to udělat. Pam pam. OK, tak tohle je GG, protože kapecha tlapička a tady je nějaká věc. Kapiho tlapička, kámo, tohle je vyhraný. Co mám za itemy vůbec, jsem se nepodíval. Jo, fetus. A nemám moc velký damage, ale. Tak už mě přestaň chaseovat, vole! Tak to zvědědědědu! Já myslím, že umřel. Já se ani neuhejbám vyloženě, jak tak koukám. Takhle je to nejjednodušší, proč jsem to nedělal celou dobu? Nejjednodušší, pane. A víte, co bude ale sranda, zabije tuhle druhou fázi s tím Epic Fetusem. Dioralop. Jsem sebral červeno-modrý srdce. Pust mě. Jo. What the fuck? Jo. Dude, I can't go. What the fuck? Gege? Proč tam nemůžu? Já jsem fakt možná musím... Jak mám najít první místnost? Tady to je první... Není. We did it! Holy shit! We did it! Oh,
Fuck, shit, fuck, we did it. We are doers and didders. What? Jak to, že to nezabilo ani... Výbuch! Takže tady vždycky budu muset najít první místnost? Oh my god, then I thought this challenge was easy. Mixer! Miller Mix! Grab it! Like a rabbit. Tamhle nemůžu, super, co je tady? Huš! Jo, jak to je? Svítilo světýlko. Proč má korunku? Proč má korunku? On má korunku! On drobí baterky? Jo, what the fuck? Goodbye! Oh fuck, já nemám peníze ani nic. Ne, to jsem, ale jo. Můžu to někam, ne, tohle je top tajná místnost. To byl výbuch. Jo, what the fuck is this room? Yo. Thanks, bro. Ano, přesně tak, The Fool je nejlepší. The Fool a Blank Card, tak by to byl easy win. Úplně přesně, tak to vidím taky. Jsem tak rád, že jsem našel tu tlapku. Jinak bych byl už dávno mrtvej. Tlapka bez tlapka. Ne. Jo, what the, jo, tam je čudlík! Ale nepotřebuji mačkat čudlík. Oh my fucking god, já nepotřebuji mačkat čudlík, když můžu tohle. Goodbye. Já jsem vyloženě rád, že mám toho doktora Fetuse, jinak by to bylo úplně otravný. Ne, proč zrovna tahle boss? Tahle boss verze? Ne. A vůbec, co to mám na hlavě? Mám roh? Jsem jednorožec? Počkat, mě ubejvaj itemy! Ne! Mě mizej ty itemy, že jo? Jsem přece neměl tolik... OVG! Doufám, že mi nezmizí spacebar item.
Hej, že mě ty itemy ubývají, já přijdu i od toho fetusáka. To je těžký challenge. Přál bych si vyšší damage. A možná vyšší damage. Oh, oh, wow, wow, okej, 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 tohle. Tohleto. Tohleto. Tam nejdem, jdem. Oh, tady dole. Ble. Ble, ble. Ne, proč? Dobrý. Prosím, ne, health upgrade. Děkuju. Kašlu na tu tajnou místnost, jdu pryč. Počkej, já nemůžu pryč? Můžu. A teď už jsou mrtví zase. Ne, prášky, ne. Ne, prášky, ne. Two of hearts. Ne, prášky, ne, já jsem potom nevím. Wow, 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 wow. Look at this shit.